Nula střel, jasně, tady všecko nula. Sedmkrát jsme někoho zaškrtili a čtyřikrát jsme je praštili jenom po palici. OK. Tak jo, tak pojďme dál asi. Tak. Dobře. Steve'ův dům. 9. října, 1.54. Tohle se je na hovno. Jak tady tohle co udělám? Kam, kde mám vůbec toho kreténa hledat? Potřebuju se vyspat a trošičku se odreagovat. OK, máme si jít lehnout. Dobře. Tak. Jo, ono taky s tím během záleží, kam se díváme, jo. To je zajímavý. Jo, OK, dobrý. Mají to pěkně udělaný. Co se týče těch rychlostí pohybu, to je fakt jako na jedničku zmáknutý. OK, kde máme... Tady nemůžeme jít každopádně. Kde pak to máme? Jo, OK, tady. Ono mi to ukazuje, ta šipka. Nevím, co dělám. Telefon? OK. Haló? Haló, Steve? Jo, to je. Jak jsi získal moje číslo? Vám se, že ti nemůžu odhalit svou identitu, ale oba dva sdílíme ten stejný cíl. Vím, jak moc bolí ztratit svoji krev. Jakoby svoji krev míněno jako z někoho z rodiny, jo. Kvůli nějakým feťákům na ulici. Vím, že policie neudělala žádný progres v hledání těch, co jsou zodpovědní. Co chceš? Oba dva chceme vidět ty, co jsou zodpovědní za zranění našich rodin, jak budou čelit spravedlnosti. Nabízím ti svoji pomoc v hledání lidí, kteří zabili tvýho bráchu. Dej mi důvod, proč bych neměl teď hned požádat policii, aby vystupovala tohle číslo, nebo tenhle hovor. Protože to by neprospělo ani jednomu z nás. A kromě toho... o jaké policii to mluvíš? Jseš doma. OK, proč bych ti věřil, pokud jseš takovej tajnůstkář? No, protože ti nabízím přístup k černému trhu. A všem potřebám... co tě vytrénujou na vystupování tady těch degenerátů. OK, jaký je háček? Není žádnej. Nějací grázlové zabili lidi, na kterých mi taky záleželo. Je to pro mě osobní. Tak jo, pokud policie nic neudělá, já něco udělám. Jdu do toho. Teda slyším. Říkej mi prostě tvůj komplic. Tak jo. Tady to všechno začalo. No tohle je to, kde to všechno začalo. A přijal jsem tuhletu pomoc, no přijal jsem jeho pomoc. Ne kvůli tomu, že jsem chtěl udělat nějaký dobrý skutek pro jiného člověka, ale protože tohle bylo osobní. Napadlo mě, že pokud život cizince pro tyhle ty kretény neznamená nic, tak jejich život pro mě taky nemá moc velkou hodnotu. Pomstění mýho bráchy pro mě bylo nadmíru důležitý. Potřeboval jsem tvrdě cvičit, pokud jsem chtěl tam venku přežít. Nechtěl jsem padnout bez toho, abych zabil ty kretény, co ode mě vzali mýho bráchu. Můj bývalý život, nebo můj minulý život už pro mě nebyl důležitý. Tak. Vítejte si v novém domově. Pokud najdeš něco, co ti tady chybí, tak mi dej vědět a já to napravím. Co to sakra? Ty jsi mi sehnal skříně plný kvéru. Mám dostatek financí na to, abych ti získal prakticky cokoliv, co budeš potřebovat. Takže když už, tak můžu prostě tady na to všechno hodit víc peněz.
Vyzkoušej si zbraně, zkus jak ti fílujou. Doporučuju jít skrze překážkovou dráhu, aby si vypiloval nějaké svoje schopnosti. Přijď k terminálu, až budeš připravený projít, co je potřeba dál. Předtím ti silně doporučuju si vzít tu překážkovou dráhu. Chápu. Tak jo. Půjdeme na překážkovou dráhu asi. Počkej, máme se seznámit s úkrytem. Dobře. OK, máme tlumenou pistolku konečně. OK, toto si necháme. Nebo je tady něco? Není. Tady je totiž uspávací puška. Což je dosti dobrý. Taser tady je, OK. Experimenta, tady je nějaký H5R nebo HSR EMP. A EMP, OK. Experimentální armádní vybavení nebo zařízení, který vytvoří dočasnou poruchu v malých elektronických zařízeních. Tady nějaký větší MPčko, OK, hele. To, co si vemu, tak je ten taser. Jo, tady jsou nějaký mini, tady je lékárnička, vezmu si lékárničku. Nevím, jestli chci něco tady z toho. Tohle to bych si mohl vzít asi. Jo, trošku mě to zpomalí, no, ale to mi nevadí moc. Jo, dobře. Tak, máme jít skrze překážkovou dráhu teda. Jo, ta je tady, dobře. Pokud nechceš být slyšený, budeš si muset dávat bacha na to, kam šlapeš. Něco s povrchama, nestihl jsem to dočíst, bohužel. Pokud se chceš dostat kamkoliv, potřebuješ se naučit, jak páčit zámky. Se správnýma nástrojema většina zámků dokáže být prolomených. Taky je můžeš prostě vystřelit. Jenom měř na kliku a vystřel pár střel. Vyzkoušej si to. Dobře. OK, nevím, ale nemá co to přesně myslel s tím chozením skrze povrchy. Já jsem to nesmíl dočíst totiž. No, OK. Jo, OK, takhle to vypáčíme, dobře. Tak. Tma je to můj nejlepší kamarád. Pokud si přeješ zůstat nezahlídnutý, můžeš vypínat světla nebo je úplně rozstřelit. Potřebuješ zlepšit vešplání přes zdi. A dal jsem to nesmíl dočíst, bohužel. Moc rychle to valí titulky. Misi na výšku zdi před tebou. Tohle je jenom ve výšce pasu. OK. OK. Jo, dobře. Tak. Některé světla nemůžou být uhašený nebo zasnutý, pokud najdeš pojistky, můžeš to zhodit všecko zároveň, až oni budou chtít asi nahodit. Vyhlížej šachty, můžeš obejít spoustu nebo dostat se do nepřístupných oblastí. Jo, OK, takhle. Já jsem chtěl ještě ty pojistky si najít nějaký, jestli tady jsou. Jo, tady jsou pojistky. Tak, dobře. Jo, jasně, OK, chápu. Tak, teďka prolezeme tu ventilačku teda. OK. Bacha na tu kameru. Pokud svítí tím kuželem, tak vlastně tě zaznamenává a že pokud se chceš zbavit kamer, tak máš knockoutnout chlapka, který
na ty kamery čumí. Tak jak v Payday v podstatě. Začni debriefing, až budeš připravený. Dobře. Tady ještě máme zajímavýho. Já nejsem zvyklý vůbec otvírat tím mezerníkem prostě. Posilka jo. Ty vole. To je dobrý celkem. Dobře. Tady asi nepotřebuji jít. Pojďme takhle zkusit. Jo, jasně, ok. Jo, ok, tak jo. Já jsem chtěl jenom, jestli můžeme nabrat munici. Jediné, co budu používat, je tady toto, každopádně. Ok, pojďme zkusit aspoň ještě jednu misi udělat. A potom to zalomím. Tak co budeme dělat teďka? Nejdřív mi řekni, co jsi měl za lubem. No, nebo co jsi dělal předtím. Šel jsem zpátky tam, kde nám dali na píču z nadějí toho, že najdu aspoň jednoho z těch 4 kreténů, který zabili mýho bráchu. Nenašel jsem nic. Jo, není šance, že tam někdy v dohodné době budou. Takže mrtvý konec? A ne tak úplně. Naštěstí pro nás ten chlápek, který volal sanitku, viděl ty feťáky, který vás zmlátili. Popsal jejich vzhled policii, šel jsem skrze nějaký kamerový záznamy a našel jsem místo, který jeden z nich často navštěvuje. Sám prošel nějaký jako nějaký záznamy kamerový. Jakože nějaký větší množství záznamů. Software na rozpoznávání obličejů je můj kamarád. A jasně. Tak já tam zamířím. Počkej. Jak se to řekne? Nalíhám na to, abys aspoň týden nebo dva strávil tím, že se seznámí s bouchačkama. Potřebuješ nějaký zkušenosti. Šance nejsou na tvojí straně. Nenecháváme je náhodou utíct. Nemají... Jak se to řekne? Sakra. Nemají nikam namířeno. Jo? Jako nemají šanci někam odejít. Neboj se. I pokud někam půjdou, najdu je. Slíbil jsem, že ti pomůžu, že? Kurva, no dobře. Takhle. Tak. Feťácký slamy. O 34 dní později, 11. listopadu 2310. Steve, rád bych ti připomněl, že bys neměl být tak trigger happy, že jo? Neměl bys tak rajtovat tu spoušť u toho chlápka, který ho hledáme. Vím, že možná ho budeš chtít zastřelit, co nejdřív to půjde. Ale pamatuj, že pokud umře, riskujeme to, že se navedeme do slepýho konce. Jo, jasně. Jo. To je přesně to, co chci. Tak jo. Pojďme. Nevím, ale kam přesně jdeme. Jo, tady, dobře. Tak. Nevím, jak daleko dostřelí taser. Máme v něm 4 ty ale, takže to bych radši neriskoval. A prostě mu takhle napálíme. Tak, tady nikdo není. Tohle místo je totální skládka. Banda, nějaký baráky, jo, běž dál. Myslím, že ten chlapek, který hledáme, bude v jednom z těch baráků. Stalo by za to zkontrolovat jejich zbraně nebo něco, nevím. Nesíhám to číst, je to moc rychlý. Když to musím překládat ještě... Tak jo, no, dobře. To bylo hodně rychlý. Tak resetujeme level celý.
Tak, dobře, jasně. Dělej. Tak, jasně, setup, který chci, tak máme. Pojďme na to. Tak. Půjdeme se tady schovat. Jo, to musí vypáčit, jasně. OK. Je ten chlapek, který po nás předtím střílel. Stání skládka, několik zašlých baráků a nic moc dalšího. Běž dál, nemyslím si, že ten chlapík je v jednom z těch baráků. Ale stále by za to tam zkontrolovat na bouchačky, jo, chápu. Tak, okej. Okay. Musím to trošku zkracovat, no, bohužel. Tak. Dobře. Tak. Zasneme tady. Tady chlapek na hajzlu. Jo, dobrý, ok. Nevím, jestli to počítá jako, že nás spotnul, ale nám asi stejně může být jedno, když nás spotnuli předtím. Tak. A schováme tě na ten hajzlík. Tak. Dobře. Co pak tady máme dalšího? Jaký blbečky tady máme? Tady jsou dva dokonce. Mají tady nějaký kver, jak vidím. Cože? Tam je v oknu. OK, no. Dobře. Tak jo, já jsem to zapomněl savenout. Dejme tomu. Jo, to nevím, jestli budeme dotáčet, no. Začíná to být trošku frustrující. Popravdě, to je asi spíš něco, co si rozlítám sám. Dáme potom nějaký dusk spíš, nebo něco takového. Ale takový pěkný zpestření, hele, třeba jsem vám aspoň ukázal někomu hru, která by se vám mohla líbit, pokud jste ju nestihli vzít zadarmo. Tak bývá ve slevách. Za 5 eur mám pocit. Takže definitivně je tam nějaká možnost si ho pořídit za dosti dobrou cenu. Tak. OK. Že tady, kdyby nebyly omezeny ty ukládání, tak nemám problém, jo? Jenomže vzhledem k tomu, že tady je omezený to ukládání, tak to mě už trošičku jako vytáčí. Jo, tady je nějaký blbec. Dobře, no. Půjdeme asi zase semka teda. Tak. Tady zasneme. Tak, tady jaký zasneme. A tady jaký zasneme. Ty vole, jsem nečekal, jo jasně no, to bych měl zasnout tady, pokud jsem nechtěl být viděný. No dobře, nevadí. Tak pojďme. Ono hlavně i jak tady je potřeba ta tma, tak ono je to dosti na prd, asi i nasledování bych řekl. Jo, hádám, že tady se musíme proplazit. No a tím pádem tady to moc nezvládneme. Ten nás neuvidí naštěstí díky tomu. On nás viděl? Ty vole. Co, on mě... OK, nechápu, jak mě viděl. Dobře.
Zkusím to dotáhnout ještě do té hodinky, abych z toho měl dvě 30-minutové epizody. Já zapomínám na to ukládání, kurva. To je úplně nemám rád prostě quicksavey, přesně kvůli tady tomu. Už jsem si za ty léta moc zvykl na checkpointový styl ukládání, nebo když mají nějaké hry i checkpointy, i quicksavey, že to můžete kombit. Ještě Gloomwood mě napadl. Ale nejsem si úplně jistý s Gloomwoodem, protože to je furt early access a přidávají tam obsah každou chvilku. A asi bych ho mohl potom někdy dát. Tady s tebou mrskneme, chlapíku. Jo, nic tam není, dobře. Asi bychom mohli dát eventuálně Gloomwood, to je taky takový jako jak Dishonored nebo nějaký Thief nebo něco takového. A dosti se mi to líbilo. Už tam delší dobu v knihovně, že jsem to nehrál. Ale je to furt ve vývoji, takže možná tomu ještě nějakou chvilku dám. Uvidíme. Jo, jak říkám, chci ideálně ale hru, která bude mít co nejméně nějakých cutscen a takhle zatím. Abych nemusel dělat moc editování takhle přes léto. Tak jo, schválně, zkusme to takhle. Co? Tak jo, no, netrefil jsem ho. Dobře, pojď. Toho jako netrefilo? Dobře, no. Takhle, hodíme tady s tebou. To zase mu zpátky. To zasnu a takhle to zadělám. Může se ta hudba sklidnit trochu. Asi ne, očividně. Tak, zavřeme. Ne. Já jsem ho nestihl majznout po hlavě. Okay. Dobře, no. Tak jo, no. A jako je to v pohodě hra, no. Je to dosti dobrý. Mně se to líbí, jenom na to video mi to nepřijde zase tak záživný. Jo, já prostě často hrávám tady ty hry specifickým způsobem. Tohle se hraje trošku těžko, protože jsem přece jenom na hry podobného typu zvyklej v první osobě. Ale jo, no. Definitivně není špatný, možná, nevím, možná se na to eventuálně mrkneme znovu. Těžko říct, no. Ale zatím to není asi něco, co by mě extrémně bavilo, jo. Já chci eventuálně některým hrám, co mě tolik nebavili, na video dát druhou šanci. Nevím, jestli Supraland teda, no. Supraland, když jsem tehdy zkoušel, tak fuha, nebyl jsem z něj, neměl jsem z něj úplně radost, no, jako. Ale jo, uvidíme, no, jako. Jo, gameplay, hudba je dosti pěkná, jo, hudba je dosti pěkná. Ten gameplay do toho Steltu mi za stolik nezapadá. Protože, jak říkám, já jsem zvyklý buď to, tady ten typ her, jsem zvyklý hrát prostě jako takovej ten high octane, že jo, jako je Hotline Miami třeba. Jo, takže tohle to je takový trošičku, že úplně moje hlava to nepobírá přesně, že jako vlastně je to Stealth. Ale hraje se to podobně jak Hotline Miami. A jo, prostě je to pro mě trošičku frustrující, no, jako s tím, že prostě fakticky tady nejsou žádný checkpointy a musíte si to manuálně ukládat, jo, a musíte prostě nad každým pohybem přemýšlet čtyřikrát dopředu. Je to trošičku obtížnější pro mě, no. Kde pak ho máme? Trefil jsem ho? Jo, trefil. Ty vole. Tak jo, pojďme ho vzít. Ještě budeme pár minutek hrát, přece jenom. Nemůžeme to odevřít takhle, dobře. Můžeme to přehodit.
Nemůžeme, dobře. Otevřu to takhle. Tak. Tak. Dobře, tohle byl přesně ten důvod, proč jsem říkal, že to, že nechci zase slibovat, že to bude celá série. Páč, prostě mě bylo jasný, že jako to, se to stane frustrujícím. Já už jenom, když jsem viděl trošku toho gameplaye, tak jsem viděl, že to bude frustrující. Jo, a jo, přesně to byl ten důvod, proč jsem prostě si řekl, ok, nebudu radši říkat, že to je série, radši řeknu, že to prostě, že je možné, že to dropneme. No, takže asi bych to zalomil už teďka. Jo, nebudeme to zbytečně natahovat. Hra, jak říkám, hra pěkná, ale do videa mi to tolik jako nelahodí. Takže příští týden asi začneme nějakou střílečku, nějaký boomer shooter. Mám jich kopu v knihovně. Jo, nevím kolik jich mám, asi 30 různých. A hrál jsem jich jenom pár, takže definitivně tady je z čeho vybírat. A něco tam trošku namrskám, potom jak dohrajeme Red Deadko, tak asi tady pojedou trošičku víc ty boomer shootery, jo. Takže se na to připravte. Protože ty horka mi fakt nakopávají zadek. Je možný, že potom, když bych měl nějaký čas vždycky navíc, takže bych prostě skopl nějakou hru, jenom tak pár dílů, že bych si předtočil a pak, že bych k tomu třeba mohl začít něco vydávat. Ale uvidíme, no. Zatím chci to teďka na nějakou dobu, jak dohrajeme to Red Deadko pak, nechat právě, abych měl jenom jednu sérii. A kdo ví, třeba nebude zase to, třeba se trošičku to počasí uklidní, třeba normálně budu točit dvě série, jo, kdo ví, já sám pořádně nevím. Ale chtěl jsem jenom, abyste na to byli ready prostě, no, že jako možná to tady půjde trošičku níž, co se týče počtu her. Ale jo, já už tady zase jepuju, jenom jako jo, zase úplně jako zbytečně to tady jenom natahuju. Takže hele, já vám moc děkuju za pozornost u tohoto videa, jestli vám video líbilo, like, odběry, komenty, jestli vám nelíbilo, dejte dislike, napište mi do komentáře, co vám nelíbilo. Jestli nevíte, co napsat do komentáře, hoďte tam svoje oblíbené emoji, hodně to pomáhá s algoritmem. Jestli vás něco pobavilo, tak to definitivně klipněte, já se to třeba potom můžu udělat nějaký short nebo něco, anebo aspoň se to bude ukazovat na kanále dole v sekci nejlepší divácké klipy. A třeba někdo, kdo přijde na kanál, tak uvidí vaše vtipné momenty. A jo, pokud mě chcete podpořit, můžete sdílet na sociálních sítích, budu za to moc rád a jo, já se vám uvidím u dalšího videa. A když to bude Red Dead Redemption nebo cokoliv jiného, co začnu, tak se mějte a čau.